jediný vystoupení Sančovo za rok, při kterým si stoup na zadní a nakopal mě a pak mě flus do obličeje, tak bylo před Kenem Ramirezem. Pro lajka se to může jevit jako, že eh, oni s tím zvířetem dělají nějaký triky, on to vlastně nemá rád. Práce s posttraumatickým syndromem, to mi přijde taková jako výzva. Vybavíš si něco, co bys nemohl použít u psa? Ten pes zažívá něco, s čím se v životě nepotkal. A přesto to spousta psů nějak rozdejchá nebo rozhodně aspoň toho majitele u toho nekousne. Nestraťte se mu ze života. Ahoj, tady Tomáš Nuzhard, vítejte u dalšího dílu podcastu Neštěkej na svého psa. Naším dnešním hostem je František Šusta a budeme probírat trénink psů pohledem trenéra zvířat. Franto, ahoj, vítám tě. Ahoj, my jsme zahájili takovou tradici, že vždycky v prvním dílu nové série našeho podcastu byl Franta, tak to dneska nebudeme rušit a proto seš tady uh, už po třetí. Um, Franta, co je nejzapeklitější případ, který si v tréninku zvířat kdy řešil? Uh, já, když o tom přemýšlím, tak mi přijde, že možná ty nejzapeklitější případy, co jsem kdy v životě potkal, tak bývají spíš u psů, než u těch zvířat v zoologických a bych rád možná na začátek zmínil takovou jako skvělou věc, která mi letos dělala hroznou radost, že já třeba v letošním roce už jsem fungoval jako konzultant v pěti zoologických zahradách, jak v České republice, tak na Slovensku, což je naprosto boží. A tam člověk e, potkává zvířata e, s různými problémy a řeší různé problémy, ale obvykle tam máte představu o tom, co to zvíře v minulosti zažilo, na co navazujete, čemu se máte vyhnout, prostě jakoby vstupujete do něčeho, co je tak nějak známý. Uh, v poslední době pro mě takový ty zapeklitý případy jsou spíš u psů, tam, kde ta historie toho psa je neznámá. A velmi často do toho, ne velmi často, ale to nejtěžší je, když se setkáte s nějakým posttraumatickým syndromem. To znamená, to zvíře má v sobě nějakou vzpomínku z nějakého předchozího života, o kterém nikdo nic neví. Uh, tu vzpomínku až do téhle doby udržoval tak nějak utlumenou, v podstatě jako nedával to navenek najevo a všechno vypadá dobře a najednou po pár měsících, jakoby ta vzpomínka vypluje na povrch a to zvíře najednou z čisté jasná tu a tam e, reaguje na něco, co ale není reálně okolo něho, ale je někde v jeho hlavě. A s tím se potom vlastně pracuje opravdu těžko. Hledám cesty, jak s tím pracovat, už řada takových případů byla, ale práce s posttraumatickým syndromem to mi přijde taková jako výzva budoucnosti, protože, toho prost, protože to prostě potkávat budu a to jsou poměrně zapeklitý věci. Mm -hmm. Je nějaký případ, na který si často vzpomeneš, který si zažil u zvířat v zoo a říkáš si, jo, tak tady mě tenhle ten jako, lemur mě tady takhle vyškolil a teď se ti to občas připomíná i v tréninku psů? Tak já ty největší svý zvířecí učitele, tak jsem zvětšenil ve svých knížkách a zvířek, který se objevuje v několika knížkách, je jeden z největších učitelů, tak je Lamák Sančo, se který jsme dělávali vystoupení v zoologické farálu Bororo, kdy kvůli Lamákovi Sančovi jsme museli vytvořit několik věcí, například takové jako zavíst na té scéně tzv. vypínač že pokud uh, s vás má plný zuby a chce si od vás na pár teřin odpočinout, tak si stoupne na takovou desku a třeba tenhle ten systém toho tzv. vypínače, tak uh, už jsme několikrát úspěšně zaváděli právě i u psů, který ne, že by byli v tréninku zlí na člověka, ale třeba prostě se v tréninku z neúspěchu začínali takzvaně přetáčet, žrát trávu, kroutit se dokola, dostávali hysterák. Přítomnost toho vypínače jim dost pomohla. Takže třeba ten lamák Sancho uh, na práci se stresem, na jako vlastní seberegulaci toho zvířete během tréninku, a jinak, to, co jsme třeba vymysleli v zoologický tenkrát, tak by je přesně ten systém práce se skupinou, tzv. index rovnováhy ve skupině, který byl vytvořený na základě tréninku se skupinou lemurů. A to je věc, kterou už tak jako řada pejskařů při tréninku dvou a více psů naraz e, používala. Takže tohle to jsou ty zvířata, které jako stáhly úzrodu. Mm -hmm. Lemurikata v Pražském zoologickém, Max Sancho třeba při vystoupeních. A u Sancho to bylo, jestli stoupal na nějakou platformu. No, tam je v modré knížce, kterou se ne každý pročte konce, protože ta je náročná. No, no. Vím o tom, já když jsem psal modrou knížku, tak jsem se nesmírně bavil a připadal jsem si hodně chytrý, ale jak moje žena správně řekla, to jsi asi chtěl postavit pomník, že jo? Tak to jsem si postavil pomník a dal už ho neleštím. Tak ale tak v té poslední kapitole, pro ty, kteří to vydrželi, tak tam jsou právě, tak tam je popis několika věcí a je tam vlastně takzvaná, některý lidi tomu říkají takzvaně Sančová paleta, jo, paleta, tím je na ta dřevěná paleta na cihly. To byla prostě věc, která byla postavena na té scéně, kde jsme byli s tím zvířetem, no a pokud to tam bylo postavené, tak on, když jste ho štvali, tak šel a vypnul se na ní. Zajímavou historkou je, že když se na mě přijel podívat Ken Ramirez a seděl tam v publiku v roce 2015, tak já byl tak nervózní z toho, že se dívá Ken Ramirez, že jsme tam tu paletu nedali. Jo, já myslím, že ty jsi šel na paletu. Uh, jako. uh, ne. <laughs> takovou <bylo> moc. <laughs> ne. Ale nedali jsme si tam ten vypínač, takže jediná, jediný vystoupení Sančovo za rok, při kterým si stoup na zadní a nakopal mě a pak mě flus do obličeje, tak bylo před Kenem Ramirezem, protože jsem se tam prostě nepřipravil důležitý pomůcky a vypínače. <laughs> A chtěl jsem se předtím zeptat, co byly ty chování, kterým jste se snažili jako předejít, ale bylo to teda to, že ti chtěl dávat jako předníma do hlavy. Jo, jo ono právě to je typ zvířete, který ten Sancho, když se na něho budu vzpomínat, tak on uměl nějakých 12 až 14 jako cviků zajímavých, který předváděl. On vypadal jako prostě rostomilá lama, která skákal přes překážku do výšky, podával nám plišovou mrkev, rozvazoval tam zubama provaz. Když přijala nějaká televize něco natáčet, tak jeho jsme vždycky použili na to, aby jsme ukázali, jak ten clicker trénink v praxi probíhá. Takže během On vždycky během jako třeba tří minut se naučil jít a políbit mikrofon moderátora a takovéhle věci. To bylo všechno hrozně skvělé, ale prostě je to bíložravec a do toho, který, takhle to řeknu, je to bíložravec a bíložravci většinou Uh, jsou méně tolerantní k tomu, že se jim něco nedaří. Ta šelma, včetně psa, mívá vyšší toleranci k tomu, že se párkrát splete. Ten bíložravec nebyvá zvyklý na žrádle moc přemýšlet, to znamená dřív se sklame. Do toho teda samec, uh, alpaky, který pokud je, to domin, pokud je to vůdčí samec stáda, tak oni prostě bývají takový ostřejší. To znamená, u Sanča, jakkoliv byl trénovaný, šikovný a jako trénink ho bavil, tak pokud se třeba třikrát po sobě splet, tak mu třeba takhle vylítla nožička dozadu. Jo, jako není v tom nic osobního, prostě je to, je to projev nějaký frustrace, ale pokud stojíte v té cestě, tak to koupíte. Mm -hmm. No a bohužel žijeme v době, kdy je dobrý, aby jako tuhle větu možná by bylo dobrý střihnout, <laughs> takový je můj postesk. <laughs> Ale bohužel prostě jako to, aby vás zvíře při sebe pozitivnějším tréninku na scéně na koplo, je stále více a více nebezpečný, protože se to objeví na více a více videích s více a více poměrně blbými komentáři. Hmm. Takže jsme prostě nechtěli, aby se tohle to dělo, přestože to je víceméně projev frustrace, prostě nejde to, tak on si a zrovna stojíte v cestě. Takže proto jsme tam měli jakoby ten vypínač, aby on už při prvních e, náznacích emoce, kdy prostě se mi to nedaří, sakra, potřebuji si odpočinout, tak aby tam šel. Hmm. Bych to přirovnal k nějakému lidskému chování, tak to je takový jako, když člověk prostě toho má plný zuby se zamknout někam na záchod, jo. Hmm. jo. Um, no toto to, to téma, co si řekl, že když se pak něco takového jako vlastně uh, stane třeba při tom vystoupení a všude se to jako objeví a když na to začnou psát jako názory, Uh, mi vlastně přijde jako vl poměrně podstatný, protože ty vedeš trénink jako pozitivním způsobem, force-free, a v takovém případě je jednoznačný, že pro to zvíře je to jako ovlivnění welfare k lepšímu. O tom asi žádný trenér nebude úplně jako pochybovat. Ale přesně potom nějaká taková konkrétní část, když by se dostala samostatně někam a někdo to prostě nějak blběvo komentuje, tak se to vlastně chápu, že pro lajka se to může jevit jako, že. Eh, oni s tím zvířetem dělají nějaký triky, on to vlastně nemá rád. A proto toho člověka jako kopek, Jakože chápu, že ten člověk tu zkrátku udělá. Těžko, no, přemýšlím, jak položit ten dotaz. Jenom. Mm -hmm. <laughs> to bylo taky postesko vlastně asi jako. No já, Ale... bych, no, já bych to asi schrnul tímhle tím způsobem, jak, uh, v... Já ještě dávno předtím, než jsem byl trenérem zvířat, tak jsem pracoval na pracovišti jako komunikace s veřejností. Akorát, že to bylo do roku 2007, což je už poměrně dávno. A už tenkrát platilo, že diváka musí zaujmout v prvních čtyřech vteřinách a nedokouká nic, co je delší než minuta. Jo, to znamená, že informaci, kterou že musíš v prvních čtyřech vteřinách zaujmout a do minuty dát tu informaci, kterou chceš lidem předat. Bojím se, že za tu dobu e, se to všechno výrazně zkrátilo a že bohužel už se dneska ta nejzásadnější informace předává v těch prvních čtyřech vteřinách někdy ve třech. A tím se trošičku jako věda a celková jako odbornost dostává trošičku do pasti, protože pokud jsou lidi v něčem odborníci, tak znají všechny aspekty a znají celou šířku té problematiky, a to do tří vteřin prostě nedostanou. Hmm. A tím pádem začínají povrchní názory na sítich e, vítězit nad odbornýma názorama. A bohužel. Povrchní názory pak získávají větší množství lajků, sdílení a sledovanosti a pak se používají jako argumenty pro rozhodování o něčem, kde ta odbornost se dostává kam si do pozadí. A to je jako něco, co mi přijde docela smutný a myslím si, že ta společnost by s tím měla naučit postupně nějak pracovat, ale to si myslím, že je věc která je jako dost daleko od dost daleko od tématu jo, to, <laughs> pozitivního to, tréninku. Jo, to... Prostě musíme s těma mé, musíme s těma informacemi pracovat víc a víc a víc a Smutnou skutečností je, že bohužel jste v jakýmkoliv oboru, jste nuceni si víc a víc krejt záda uh, v, před zkratkama, dezinformacema a přílišným zjednodušováním vaší práce. Hmm. No, je to tak, je to tak. Um, pojďme zpátky k vypínači. Uh, když si teda vybavíš takovouhle metodiku, kterou uh, si vzal od uh, zvířete v zoo a teď ji občas můžeš použít třeba UPSA, vybavíš si něco, co bys nemohl použít u psa co si prostě použil u nějakého zvířete v zoo a u, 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 psa by to zkrátka z nějakého důvodu nešlo? Já neřeknu, že by bylo něco, co by u psa nešlo, ale ne. řeknu, co jde, u psa, o, co jde, u psů obtížně. Co, a nemusí to být o... Ta moje, práce, pak když je dělám některých těch zoologických toho konzultanta, tak dneska, třeba v tomhle roce, když dělám konzultanta, obvykle se, e, obvykle se jedná o záležitosti, které nejsou určené pro nějakou show a veřejné ukázky, ale spíš se jedná o nějakou manipulaci s tím zvířetem, navyknutí toho zvířete na nějaký prostor, přivolání zvířete z venkovního výběhu, oddělení zvířat od sebe a nějaký základní veterinární manipulace. Všechny tyhle věci, který v těch zoologických se používají, tak u psů jsou aplikovatelný a čím blíž, čím a můžou nám dát jako obrovskou inspiraci už vím, co mě naučili zvířata vzho a co jsem přinesl mezi psy <laughs> při volání na chrastítko. Já, jsem, takový já jsem takový pose, posedlej chrastítkama, to jsem si přines ze zoologický, takže při volání na chrastítko, to jsme jenom za letošek učili snad jako desetkrát v různých zoologických, ale... <laughs> je, máme, ale <laughs> no, máme ale, No, máme, no. Spolehlivost, bez, vodítka, spolehlivost bez vodítka já, to tam máme. Já, já. Ale... Uh, co se třeba s těma zvířatama, který mají takovou jako nezávislou mysl a jsou to opravdu takový jako, ne, neřekl bych sobci, ale samostatně fungující živočichové, co se s nima dělá mnohem snadněji než s většinou psů, tak jsou třeba řetězce. Jo, vymyslíš si nějakou vtip někam do nějaký show, do nějakého vystoupení a ten for je v tom, že zvíře na scéně oběhne nějakou překážku, za tou překážkou se otočí, dojde někam, tam něco sebere a přinese ti to. Jo, je to řetězec ze tří, čtyř po sobě jdoucích věcí. A to já mimochodem učím třeba na těch svých kozolamo kempech koza princezné. Na tohle to prostě špička během pár minut se naučí řetězec z pěti překážek po sobě jdoucích. A třeba tahle ta koza, když dělá ten řetězec, tak ona to potom má jako takový jako logický úkol. Já tomu říkám skoro, jak kdyby byla prostě počítače, fungovala na základě nuly a jedničky. Skočila jsem překážku, pokud se ozve klikr, si prožrádlo, pokud se neozve klikr, pokračuju dalším způsobem. Ta koza nečeká na pochvalu a nezajímají, co já si myslím. Jo, ona jenom jde a teď zkouší, co jí vyjde. A z toho ty jako celkem snadno ten řetězec sestavíš, protože ona to má jasný, když to klikne, jdu se najíst, když to neklikne, pokračuji v úkolu. Když já na táborech dám lidem za úkol s jejich psy udělat řetězec, teď jsme třeba měli tábor na Severní Moravě v Příboře a poslední den jsme dělali řetězce, tak jsme narazili na to, že opravdu jako chytrý, pracovitý a skvělý psi mají problém sestavit třeba řetěze ze dvou, tří věcí po sobě, protože on udělá první úkol, v našem případě to bylo oběhní strom. A když vy neuděláte vůbec nic, tak on ne, že by rovnou teda vzal nějaký úzel a pokračoval dál, ale on tam stojí a je strašně nešťastný, že jste mu neřekli, že je pašák. Jo, ten pes potřebuje od vás nějakou zpětnou vazbu, vy jste tam pro něho strašně důležitý. Takže kdybych já nějak řekl, co nelze u psů, u psů s cizím zvířetem, se zvířetem v zoologické zahradě můžete ten trénink výst vyloženě i jako v podstatě odosobněným způsobem, dokonce i pomocí nějakého přístroje na dálku, to zvíře dokážete trénovat i tak, že ono vás vůbec nevidí a vy jenom vysíláte nějaký strojový signály. To jsem sice nikdy nedělal, ale takovéhle projekty existují. S vlastním psem, kdy opravdu ten pes k vám má vztah, tak tam on většinou potřebuje od vás informaci o tom, že vy jste spokojený. Udělat ten vztah naprosto odosobněný, že on funguje jenom na základě nějakých. Eh, Neos, totálně neosobních signálů. Uh, já vím o tom, že to samozřejmě s těma psama tak jde, ale jako není to můj styl a nemám to rád. Lidi při práci se psama učím, aby do toho prostě jako vkládali i sebe hmm. jo? a aby věděli, že aby se všimli toho, když toho psa zajímá jejich názor. No a co nám naopak u těch psů uh, prochází velmi často a u jiných zvířat by nám to prostě uh, tak moc neprošlo? No většina věcí. <laughs> v jedný, v jedný svojí knížce píšu, že pes, jako jestli, že myslíme nám lidem, ano. nám lidem, ano, nám lidem. No, tak v jedný svý knížce píšu, že pes je snad jediný zvíře na světě z mých zkušeností, který si vědomě a opakovaně přijde pro trest a dopředu. Je to takový to typický, jak prostě někde na vesnici uteče ten pes ze vrát a člověk stojí ve vratech a řve, ty hajzle bariku, pojď domů, ale ty jich schytáš, až přijdeš, no počkej. A barike se popříše připlazí domů a opravdu je schytá, druhý den uteče znova, člověk zase stojí a ty hajzlé, počkej, ty jich schytáš, až přijdeš a barik se takhle plíží domů a zase je schytá, každý den se to opakuje. Lidi mu říkají, tak ho netluž, teď ti už nepřijde a on moc dobře ví, za co to je, podívej se, jak se omlouvá. Jo, podívej, jak se stydí, mm -hmm. že jo, Barik se nestydí, barik prostě jako vysílá koneční signály před naštvaným člověkem, ale když se to jako několikrát po sobě opakuje a ten pes vždycky se vlastně jako nechá urzvat k tomu od toho člověka, že přijde a dostane nějaký ten fyzický trest na konci, je to něco, co já si u jiných zvířat absolutně nedokážu představit, ty mm. se zradí neskutečně rychle, pokud by člověk vůbec něco takového udělal. Uh, u psů nám hrozně často procházejí, já bych tomu neřekl procházejí, ale tolerují takový to, když člověk prostě přijde k veterináři se psem a pro, má proběhnout nějaké ošetření, který ten pes absolutně nemá nacvičený a doktor řekne, tak my ho prostě jenom podržte a teď to rychle uděláme. A člověk ho prostě jenom podrží, ten pes zažívá něco, s čím se v životě nepotkal. A Přesto to spousta psů nějak rozdechá nebo rozhodně aspoň toho majitele u toho nekousne. Je teda spousta psů, které kousnou, že jo, a tak dále. Ale ta četnost, procentuální četnost a pravděpodobnost, že se to stane pořád u psa, je pořád podstatně menší než u jakéhokoliv jiného zvířete. Hmm. V té zoologické, jo. Jenom pro zajímavost, prostě 60 kilového lachtaní samici drží pět, by muselo držet pět chlapů, aby aspoň na chvíli udrželi. <laughs> aspoň když se musí udělat něco nenacvičeného, pr proto je tak obrovský důležitý v těch zoologických, aby se dělali ty, aby se ty ošetření nacvičovaly. Protože tam prostě pak dojdete na nějaké fyzické limity, kdy už byste ho stejně jako ani udržet neměli šanci. Zvlášť pokud by se to dělalo pravidelně. U těch psů se dělá strašná spousta věcí, na které vlastně vůbec nejsou připravovaný a oni se s tím velmi často nějak srovnají. Mimo jiné i proto, protože pro ně bývá důležitý, jak se u toho cítí ten jejich člověk, jak se chová ten jejich člověk a jestli, jestli on to chce nebo nechce. Zvířeti z tý zoologický bývá často ukradený, jestli to chcete nebo nechcete. Pro něho je důležité, jestli to chce on. Hmm. No, jak jsem zmínil, že nás jako málo koušou, tak ta, ta, ta četnost toho kousnutí oproti tomu, co teda jako a jak často děláme, je fakt jako velmi malá. No. Prochází nám toho opravdu hodně. Je to tak. Tak, přátelé, právě jste dokoukali, doposlouchali veřejnou část podcastu. Zbytek si můžete doposlechnout, ne, dělám si srandu. A celý tenhle podcast si můžete poslechnout zadarmo všude, kde potřebujete. A je to díky našim skvělým partnerům, má je Zvěrokruh, generally, speciálně pojištění Mazlíček, Kong a TriBall. Moc díky za podporu a jdeme na zbytek rozhovoru. Um, jak vypadaly ty úplný tvoje trenérské začátky, když jsi jako objevil kliker. Že mě jako občas hrozně baví poslouchat různí uh, různý světový trenéry, a kteří říkají, že jako některé věci byly takové jako trochu pokus omyl a prostě jako najednou pak dostali přesně jako tím kopitem jako do hlavy a zjistili, že tohle asi není ta cesta. Hmm. A, a, pak jako objevili ten kliker a jak to jako začalo fungovat. Tak jak, jak, to vlastně probíhalo u tebe? No tak u mě k objevu klikru přišlo, došlo někdy prostě na pomezí let 2000 že 2007. Jo? Uh, takže ono to v tuhle tu chvíli nějaký 17-18 let když do pražský zoo přijela firma Natural Encounters, který mě dělali školení, nedělali mě školení, ale dělali školení pro celou zoologickou, já byl koordinátor té akce. Do té doby jsem o vlastně existenci těle těch věcí moc nevěděl, ale to neznamená, že bych se předtím nepokoušel nějaký zvířata cvičit. Já jsem kdysi dávno, když jsem nastoupil do zoologický v roce 2002 a byl jsem ještě na té tzv. propagace a komunikaci s veřejností, tak můj první úkol byl, abych eh, tamhle ty dvě lamy, co jsou tamhle v té ohradě, s kontaktníma ovečkama, tak abych naučil na vohlávce chodit na scénu mezi děti. Jo. A tím, že jsem jiný způsob neuměl, tak, s... tak tohle to bylo zrovna dobrý. Tam jsem prostě opravdu, tak jak to bývá v těch romantických filmech, strávil dlouhé hodiny a pomocí drobných krátkých doteků jsme hledali společnou řeč a teď jsem hledal, kde se toho zvířata máte dotknout, aby se mu to líbilo, a tak dále, až jsme se snažili duševně splynout. A ono to jako taky fungovalo, trvalo to mnohem díl, nebyla v tom žádná odbornost, ale byla v tom hluboká duše, čistá láska. A taky jsem měla to spoustu času a, byla to, a, byly to takové nějaký začátky. Jo, nebo já bych řekl, že možná jsme to tady už říkali kdysi dávno v nějakém rozhovoru, že jako takovým důležitým zvířetem v mém životě je koza protože to bylo jedno asi první zvíře v mém dětství ve čtvrtý třídě, který já jsem k něčemu trénoval. Jo, a mývávali jsme, že jsme byli kamarádi, kdy kamarád měl knírače černého středního a já měl černou kozu stejné velikosti. Chodili jsme společně na vycházky a já jsem se pokoušel tu kozu něco učit. A tenkrát to a jsme to všechno cvičili luringem, či jako naváděním za něčím. A občas jsme tu kozu některé věci naučili, jenom tím, že jsme ji prostě vytočili, a ona jenom tak mimochodem trkla. Jo, prostě jako 10-11-letý kluci, co jsme tak vymýšleli. Takže takhle, vypa takhle vypadávaly ty začátky. No. Uh, no a potom uh, to, to, objevování té metodiky, tak od, odkud ty info, uh, to info potom k tobě vlastně jako teda nejvíc přicházelo? Tak mě, pro mě nejprve od, fir, od té firmy Natural Encounters, potom já jsem byl u nich v Americe na školení, tam byl straš, za mě největší, obrovský důležitý učitel, byl člověk, o kterém se nikdo nedočtete, protože on je hlavně mezi jako těma exotickýma zvířatama a mezi volně letajícími ptáky a to byl v rámci The Natural Encounters skromně vedoucího Steva Martina tak ještě to byl Wouter Stellard což je holanděn a dalo by se vlastně říct že řadu věcí, které já píšu v té své první knížce v zelený tak mě vlastně nějak jako mimochodem naučil Wouter, by to nějak nenazýval Jo, hmm. Otázky toho té tzv. nulové pozice, defaultní pozice, ten rytmus práce z pěti slov, který já tak strašně zúraznil, Tohle to jsou vlastně všechny jako odkazy, to jsou všechno věci od Voutra. Jo, akorát on to neříkal tak strašně, on, to, on, tomu nedával takový sofistikovaný schéma, tak který se tomu později jsem se snažil dávat já. Jo, ale tohle to je vlastně hrozně moc e, jako jeho inspirace. No a potom jde o to, že existují mezinárodní organizace, které vlastně nějak združují, mají nějaké svoje fora diskuzní, mají nějaké konference a tak dále. Existují samozřejmě nějaká odborná literatura, hrozně moc jsem načerpal od profesorky Susan Friedman, se kterou jednak jsme se teda potkávali na těch konferencích a jednak existují i různé online kurzy, které se s ní dají dělat. To znamená, jakoby tohle to jsou takové ty základy. Pracoval jsi s nějakými zvířaty, schráněný kontakt? Jasně, protože v zoologický světšinu zvířat musíš jako i z provozních důvodů pracovat skrz chráněný kontakt. Mm -hmm. Jo, e, pak, když je to normální, jako standardní, sofistikovaná zoologická, tak ty si nemůžeš dovolit tam k tomu Jaguarovi vstoupit dovnitř. I kdyby to třeba dobře dopadlo, prostě jako jsou tady určitý pravidla, který nesmíš porušit. A druhá věc je, že chráněný kontakt nechrání jenom tebe před zvířetem. Chráněný kontakt hlavně chrání zvíře před tebou, to znamená spousta věcí v tom chráněném kontaktu je mnohonásobně líp s těma zvířatama, včetně právě těch jako ošetřovacích metod než když jste v příjmem. Pokud jste v příjmem a není mezi vám bariéra, to zvíře se vám nic leká. Pokud jste v chráněném kontaktu, tak zase ti u něho jako věť, mnohem víc věcí projde a on bývá ke spoustě věcí tolerantnější, protože je před tebou chráněný. Hmm. Super, super, super. K tomu jsem tě chtěl nenápadně dostat, abys nám tohle řekl. Hmm. A, a u psů? Um, jak vypadá chráněný kontakt u psů vlastně? U psů chráněný kontakt já někdy používám právě při... E, práci s těma psama, který mají za sebou třeba nějaký trauma nebo mají nějaký prostě nepřekonatelný strach, řekněme prostě z velkého chlapa, nebo má nepřekonatelný strach z nějakého pohledu do očí nebo něco takového. E, jako takovou určitou pomůcku, aby jsme překonali ty první kroky. Jo, prostě pokud ten pes má vyzkoušeno, že přes ten plot vy se k němu nedostanete a ten pes má takovou vlastně, jako by já tomu říkám, skokovou reakci, že dokud seš k němu zády, on je s tebou kámoš, dotýká se čumákem tvý ruky a tak dále a tak dále, všechno je furt v pohodě do prvního okamžiku, kdy se podíváš do očí, tak v tu chvíli se to najednou všechno pruce změní. Nebo uděláš nějaký náklon a najednou se všechno pruce změní. Tak tím, že ta, ta, změna je tak strašně prudká, a ten rozdíl mezi tím, kde je to dobrý a kde je to špatný, se nedá už vlastně jako rozdělit na malinkatý kousky, tak tam já si právě často pomáhám, nebo když je to možný, pomáhat tím chráněným kontaktem. Aby ty první kontakty, třeba kdy ten pes jde proti těm očím, proti tomu přímému očnímu kontaktu, nebo je tam ten náklon, tak aby probíhaly jednak tak, ten pes se cítí být chráněný, takže ten oční kontakt mu nevadí skrz ten plot. Druhá věc, že když se na ty oči dívá skrz ten plot, tak pravděpodobně v to v něm nevyvolává tak intenzivní vzpomínku, ale to já nevím, do hlavy mu nevidím. No a třetí věc, aby byl trošku chráněný ten člověk. Jo, takže, takže ano, jako zvláště na těch různých táborech a podobně, nebo těch setkáních s, s tou agresí a s tím chráněným kontaktem přesto pletivo jako můžu pomoct, zvláště tam, kde kde o to, aby ten pes se vyrovnal s nějakou jako špatnou, traumatizovanou hmm. vzpomínkou? Hmm. Nejvíc si pamatuju, jak to bylo nějaké zžívání jednoho obrovského pána, kterýho se strašně bál, písek, který ho si pořídili právě z útulku. Jo, paní miloval, pána se bál a museli spolu žít prostě v jednom poměrně malém domě. A že ty první kontakty takhle čelně proti tomu psovi prostě byly, takže pána jsme vyhodili ven za plot a pes byl uvnitř na zahradě a ten pán ho cvičil, vždycky, na to, vždycky po zahradě se pohyboval, takže byl ke psovi zády a pes ho doháněl, ale abych se k sobě otočili čelem a pes si od něj vzal třeba v odměnu nebo jako cvičil, tak za to šel za plot a fungovali přes ten plot. Hmm. Jo, a ten pes se s tím potom vyrovnal, že ano, tohle to jde. Když jsi potom přesouval od tréninku zvířat v Kepsů, hmm. tak uh, tam je přece výrazná změna toho, že najednou trénuješ se zvířatama, které jsou jako v městském prostředí. Hmm. A jak moc to pro tebe bylo se na tohle jako vlastně přeorientovat, že najednou to prostředí je něco, co ti ten trénink ovlivňuje, jako prostředí trénink ovlivňuje vždycky, ale tohle naše specifické městský prostředí ti najednou ovlivňuje ten trénink hodně. Já myslím, že to je hrozně o tom, jaký typ psa to je. Ty máš psa, který mu to městský prostředí nevadí vůbec, a pak máš psa, který přišel někde z nějakého přírodního prostředí a teď v tom městským si hledá takový mikroprostory. Jo, a mě třeba ty psy, který přijdou někde z nějakého přírodního, prostě pes někde běhal v někde v nějaký východní Evropě po předměstí města živil se odpadkama a teď v jeho čtyřech letech se dostal na vodítko k někomu, kdo s ním má projít po projít centru Prahy. Tak tam já se jakoby snažím i v tom městském prostředí tomu psovi, nebo učit ty lidi, aby tomu psovi i v tom městském prostředí dokázali najít takový jako třeba mikroprostory, mezi kterými on se bude pohybovat. Jo, třeba, aby, se, když si, aby, si, prohlídli tu ulici a viděli, kde jsou zaparkované auta a šli třeba za těma zaparkovanýma autama. Jo, aby si všimli, kde ten pes se ocitnul uprostřed ruchu, že má ruch 360 stupňů okolo sebe a kde to má jenom 180 a kde to má jenom 90 stupňů. To znamená jako chviličku to vidět z pohledu toho divokého zvířete. Že to tak vezme, že jako v centru Prahy normálně žijou lišky a kuny a ty se pohybují stejným způsobem. Jo, že pobí, vybíhají z rohu, jdou do nějakého krytu a tak dále, tak některý tyhle z ty plachý psi to chviličku takhle potřebují taky. Pokud tyto to pes, který v městském prostředí vyrostat a ty věci mu absolutně nevadí, tak tamto prostředí nemá až takový, nemá až vliv. Jo, ale moc to nerozlišuje, jestli je to jako příroda nebo město. To město je výrazně rušnější a máš tady víc věcí, které to můžou ovlivnit, ale je to u těch plachých zvířat, zvláště těch útulkových, je to o kontrole a hlavně o z kolika směrů ten problém přichází. No a pak je druhý zásadní rozdíl a, o, oproti práci se zvířetem v zoo a to je, že pracuješ hodně s majitelem. No, a to jo. To jako je jako výrazná změna, že, jo? že jako to zvíře vlastně netrénuješ většinově ty, hmm. ale trénuješ toho majitele, aby trénoval to zvíře. Bylo to pro tebe složitý? No hele, i pokud z stizolog... té jak jsem říkal, v práce v zoologický, v době, kdy jsem tam já ještě pracoval, tak moje primární práce byla dělat ukázky pro veřejnost. To znamená, ty zvířata jsem trénoval já. Ale k tomu se vázala další, která, kterou dělám dneska, pokud s těma zoologickými spolupracuju, a to je, že já jsem konzultant a já, já jsem domluvím s tím chovatelem, co by se mělo dělat. A třeba někdy pomůžu, že když jsou tam dvě zvířata, tak jedno mám já a druhý má ten chovatel, ale ve většině případů si to cvičí ten chovatel. To znamená, že i tam ty pracuješ s tím člověkem. Jo, i tam ty stojíš, díváš se z dálky a pracuješ s tím člověkem. To znamená, to zase jako takový obrovský rozdíl není. To, co je velikánský rozdíl, je, že u toho psa ten majitel s tím sem tvoří jako mnohem takovou homogenější dvojici. To znamená, že ty můžeš na tom psovi vykonat nějakou opravu, můžeš udělat to, že řekneš, prosím a půjčte mi toho pejska, já zkusím teď ho něco naučit. Za tři minuty to toho psa opravdu naučíš. Jo? A to, že si ho to za tři minuty naučil, neznamená, že až ho vrátíš tomu majiteli, takže ten pes to bude umět. Jo, a neznamená to, že když toho psa vrátíš tomu majiteli a ten pes to s tím majitelem nezvládá, takže ten majitel je nějak jako blbej a méně cenej. Jo, prostě to jenom je, že Uměla to dvojice já a ten pes, ale neumí to ta dvojice pes a ten majitel. Je potřeba to brát jako, jed, jako jeden, jako mnohem větší celek. Hmm. Jo, takže ano, tohle změna je. Rozhodně. <totipra> no, a um, jak moc si myslíš, že dobrýho trenéra, a teď myslím trenéra ve smyslu jako člověka, který pracuje se zvířetem, takže včetně jako majitelů, hmm. a, tak dělá jako motorický skill, jakože motorický prostě dovednosti a pohybový dovednosti. No dělá, protože tam jde hodně o to, jestli je to, jestli v případě toho psa, jestli trénuješ cestou vlastně třeba toho shapingu, nebo odborně řečeno free shapingu, jestli on takzvaně volně nabízí, tam ty potřebuješ mít do dobrý postřeh v tom, co vidíš, kdy to klikneš, jak odměníš, a nebo jestli pracuješ cestou luringu, což luring bych řekl, že jako taky může být vlastně efektivní metoda, když se umí, ale to už je jako téměř tanec, aby ten pes to opravdu jako pochopil správně, aby to nebylo jenom, že běží za kusem žrádla, ale že opravdu jako ví, co se dělá a jako největší za mě nejsložitější na pohyby je, pokud chceš naučit něco přes vodítko. Já třeba poslední dva roky se hodně soustředím na to, že lidi učím, že děláme samostatně, někdy lidi učíme jako dovednosti s vodítkem. Jsou některé psí plemena, kde mi to připadá jako extrémně důležitý, aby on rozuměl tomu, co to vodítko znamená, vlastně jako třeba u těch velkých pastevců, aby věděli, si ho jenom brzdím nebo ho někam vedu, nebo co se mu to tím vodítkem vlastně řek a tam teda lidi hodně narážejí na jako problémy s koordinací a s tím, jako jak si to chytím a kterým jdu To bývá pro ně nejtěžší. Mm -hmm. Naštěstí si spoustu věcí člověk může nacvičit bez toho psa. Já řadu dovedností vždycky říkám, ať to na konci chytí druhý člověk a vy si to teď budete 10 minut cvičit s druhým člověkem a až budete aspoň trošku vědět, co děláte, tak tam dáte teprve toho psa. Mm -hmm. jo, spousta věcí se dá prostě natrénovat normálně bez přítomnosti psa. A pak to na ně přenést. A ještě mi napadá, když ti teďkom přijde nějaká, řekněme, zakázka ze zoo, nebo zkrátka dotaz na to, jestli s něčím pomůžeš, a je to třeba s nějakým konkrétním zvířetem, tak je jako součástí toho, co jdeš udělat, že jako googluješ prostě jako etogram kapibary prostě, nebo jako, jak vypadá ta příprava třeba na konkrétní zvíře? Hele, bylo by to velmi profesionální, kdybych se hledal etogram kapibary, bylo by to bajčný, ale e, většinou spíš e, to probereme na místě s tím chovatelem, ať mi ten chovatel řekne, když se to zvíře tváří, takhle, když mm. se to, jako ty, ty zoologické toho chovatele, jako opravdu musíš mít v úctě, nesmí se nad něho povyšovat a on tam s tím zvířetem je každý den a on ho dost často zná jako líp, než zná ten druh odborná literatura. Mm. Jo? Jako zvlášť pokud seš tam s někým, kdo s těma zvířetem má fakt dělá 15 let, tak nemá moc smysl googlovat etogramy, prostě jako ten nemá jako načtený úplně perfektně. Mm. Um, bude nějaká nová knížka? No, mám chuť uh, začít něco psát, a už jsme měli takový drobný uh, povídání s nakladatelstvím, že bych asi rád něco a začínám to nějak jako konkretizovat, ale je to tak v horizontu, řekněme, možná dvou let. OK, každopádně, strhující zpráva prostě. <laughs> pokud vyjde v době, kdy budou lidi ještě číst knížky, tak je to že co bys chtěl na závěr, aby si lidi uvědomovali o tréninku psů, a když bys to zkusil stáhnout k tomu tréninku zvířat, jakože nějaká tvoje myšlenka, která se ti vybaví? Hmm. Tak na to si potřebu chvilku času. Co bych chtěl, aby si lidi nesnad pamatovali, ale jakoby připomínali, hmm. jo, že správné pochopení metodiky, je jakoby první krok na cestě k tomu zvířeti. Jo? ale to, že jsem správně pochopil metodiku, neznamená, že to bude jako všechno. Ta metodika nemá, já se často setkávám s tím, že e, teď zrovna na táboře, jo, že prostě potkáte člověka, v tomhle případě paní, která si se svým sem vlastně docela rozumí a přijala si vyladit jenom několik málo věcí. A ona si s tím sem tak nějak jako rozumí, i když vlastně sama neví, na co má, jaký povel, s tím sem si povídá května tou mluvou prostě mnoha a mnoha desítek až stovek slov a ten pes se tak nějak naučil v tom vyznát. A teď najednou přístup přijde šusta s nějakým systémem, ona ho poprvé uvidí a začne být strašně smutno, že vlastně asi dělá všechno špatně a začne vytvářet nějaký systém nějakých deseti slov, kterým asi s tím sem bude povídat a to mi přijde, že je špatně. Jo, protože ta paní je prostě přirozeně ukecaná, tak ať je prostě dál ukecaná, tomu psovi to bude chybět, přece ten člověk, jsem, jaký doteďka byl, se mu nesmí ze života ztratit. Jo, tak tomu člověku jenom řeknete, prostě povídej, jak, si povídáš dál, jenom bude fajn, když těch, když těch jako stovkách slov bude deset takových, se který, kterým který bude stoprocentně rozumět a nezapomeneš je občas použít. Mm -hmm. jo. A co jsem tím chtěl říct? Uh, dobře pochopit tu metodiku, k tomu, abyste toho psa naučili víc, než teď aktuálně umí, je dobrý, ale nevzdávejte se jakoby sami sebe. Jo. S tím psem tvoříte nějakou dvojici a je dobrý znát nejenom toho psa, nejenom tu metodiku, ale znát taky sám sebe a, a pokud už v tuhle chvíli ten vztah s tím psem máte docela dobrý, tak prostě jako Nestraťte se mu ze života tím, že se z vás stane nějaký robot, který bude jenom opakovat nějaké poučky, které jsou mu proti, proti duši. To je to, co bych asi chtěl, aby bylo u psů, protože je mi velmi líto, když se z lidí stávají roboti, ještě říkají, že to dělají kvůli mně. To jsem nikdy nechtěl. Skvělý, Franto, moc díky. bylo to super, hm? jako tak vždycky. Já. Moc díky, že jsi dorazil. Dobře, děkuji. Moc děkuji vám, vám, že jste nás poslouchali a doposlouchali až sem. Pokud se vám tenhle ten díl líbil, tak ho okomentujte, olajkujte, ozdílejte, vytvořte s ním nějakou akci, která ho na tom internetu dostane k trochu více lidem. Díky moc, mějte se krásně a neštěkejte na svého psa.